Tak, čau čau LEGO fanoušci. Máme tady recenzi na přání. Je to Koenigsegg ze setu Champion Speed. Psal mi člověk v komentářích, že bys rád viděl recenzi na tohleto auto v češtině. Problém je, že už mám jenom vystavený ten model, takže si ukážeme jenom ten model. Krabici už nemám, originální figurku taky ne, ale dal jsem sem tak nějak pro představu figurku z jiného setu. Vypadá skoro stejně, akorát že má prostě černou tu kombinézu, nemá takhle bílou. Jinak je to set z roku 2021, má nějakých 280 dílků a je to osmý nejprodávanější set, co se týče Champion Speed. Takže jako vede se dobře. Průměrně stojí šestovek, nebo průměrně jakoby doporučená cena je šestovek, ale občas se dá koupit dobře v akcích, nebo to za 400, většinou 450. Takže jako klasická cena na Champion Speed. Vlastně všechny jakoby ty modely stojí kolem těch 600. Tak se mrknem rovnou na to auto. Nemáme na tady krabici nic, tak se vrhnem rovnou na to auto. Auto vypadá poměrně hodně pěkně. Akorát teda za těch pár měsíců, co už ho mám doma vystavený, tak ty kostičky už nejsou tak bílý, jak by měly. A toho i pravidelně čistím a to, ale stejně prostě je vidět už, jak to šedne. Je to škoda teda, ale s tím se aut musí počítat. Zepředu vypadá takto. Jako zepředu se mi hodně líbí, je pěkně udělaný. Zase jako klasika u Speedu, žádný zbytečný piny nejsou vidět, jenom vlastně když se podíváš, tak tady jsou dva a tady dva, ale tak to nějak neovlivníš, protože vlastně tam je to okno, že jo, a tady je to udělané jakoby prostě nádech tohoto. Co se mi hodně líbí, tak tady ten zelený pruh, je to udělaný normálně ze sekáčku, jako hodně dobře vymyšlený. Sice tady nevím, z jakého setu to je, v jakém setu se používá zelený sekáček, ale OK. Jinak tady má vlastně jakoby ten spoiler ještě nízko. Je tam nálepka, teda všechno, co tady vidíte, tak jsou nálepky. Kromě čelního skla, tohleto ten šedivý pruh, ten je tištěný. Jinak jsou to všechno nálepky. Líbí se mi ty zelené doplňky. Sice jako jich tady je poskromnu, ale tomu autu to dodává takový ten kunšt, jakoby. Tady mám posunutý dílek. Myslím si, že ty zelené prvky tomu fakt dodávají docela estetiku. Jinak když se podíváš zblízka, samolepky jsou dobře dělaný. Není vůbec vidět nějak ta samolepka. Je to ve stejné barvě. Ne jako jsme to měli u DB9 z toho Jamesa Bonda. Tam ty nálepky měly jiný odstín než ty kosky šedivý a jako nevypadá to moc dobře. Tam je to prostě vidět ten odstín té samolepky a jako moc tam nesedí, no. Jinak ze zadu, tak tady máme pěkně velký křídlo. Je to dělaný jako jeden kus, můžeš si to klidně odendat. Dát si sem třeba nějakou ještě tady tu průhlednou kosku, aby si to schoval, že od tady ty piny, a můžeš ho mít klidně takhle bez křídla. Nevypadá špatně bez toho křídla, ale přece jenom prostě to křídlo tam dělá hodně, no. Tady máme zase šouplý dílky, ty jo.
Jinak křídlo taky, má tam tištěný nálepky, tady má jednu, tady má druhou, pak tady máš ještě ty čísla, ale koukám, tady mi chybí dílek už. A stává se občas, že prostě se po nějaký době něco nikam zašantročí nebo vytratí. Tak zevnitř je to docela dost chudý teda. Je tam udělaný jakoby jenom volant, nějaká ta basic základovka. Tady řadička a předěl. Jinak co se mi líbí, tak tady ty výstupky na ty figurky, že jakoby zapadnou do té sedačky, to je pěkně udělaný. Jinak je to takový chudší, no, ten vnitřek. A tak přece, no, kdo to bude mít takhle otevřený, že? Když tam dáš vlastně takhle to sklo, tak to ani není vůbec vidět vevnitř, takže jako to by člověk i prominul. A světla na předku, to jsou taky nálepky pouze, taky není nic tištěného. Ale zase, nálepky sedějí s barvou, krásně to lícuje, není tam žádný předěl barev, což se mi hodně líbí, to samé i tady u toho pruhu. Uvidíme po delší době, potom jak zešednou ty dílky, tak asi ta nálepka pak bude výraznější oproti těm dílkům. Jinak si myslím, tady ještě zezadu pěkně, hej, obrovský vejfuk, zase se malinká nálepka. Líbí se mi tady, jak jsou schovaný ty výdechy jakoby s tou mřížkou a tady pak máme zase spoiler. Strašně se mi líbí ty nový sety, jak jsou krásně čistý. Není to, že by tam nějak koukalo hodně pinu a když koukají, tak se to tam pěkně hodí, jako že to nevypadá vůbec špatně. Tady pak máme další nálepky, že jo. Jako myslím si, že celkově ten Koenigsegg se mi povedl. Byl jsem k němu docela skeptický, když jsem ho viděl jako model v krabici. Říkal jsem, že jako vypadá nic moc, pak jsem ho někde viděl právě v akci, asi za nějakých 350 korun nebo 400. Tak říkám, tak ho zkusím a jako povecím. Tady pak je jenom pro představu figurka. Je tam normálně takový pilot s helmou. Tady to je teda z jiného setu. Je to ze setu z McLarenu. Ale jenom pro představu. Jinak figurka je unikátní pro tady ten set, co tam je. Je tam vlastně podobná figurka jako tady ta. Akorát, že má šedivou helmu a má takový hodně tmavě šedý, spíš do černa, jakoby kombinézu od Koenigseggu. Figurka vypadá fakt pěkně, fakt je povedená. Akorát, že já teda, jak víte už z předchozích videí, tak ty figurky nějak moc neskladu, nezbírám, vždycky je nikam pošlu, komu udělají radost. To samé krabice, nejsem sběratel těch krabic, takže vždycky buď když udělám recenzi, nebo když na to zapomenu a vyhodím to rovnou, pak dělám recenzi, jak debil bez krabice, že jo. No. Ale budu se teď snažit teda vždycky, když koupím set, tak když ho postavím, tak rovnou udělat recenzi, abych k tomu měl i všechny figurky, všechny ty manuály a krabice, aby to bylo kompletní, ta recenze, aby to nebylo jenom takhle model. Tak, za mě by to bylo všechno teda. Jestli můžu ohodnotit Koenigsegg, tak 8,5 z 10, fakt je povedený. Je tam pár věcí, které mi třeba vadí, jako ten interiér nedodělaný. Jinak pohoda, akorát tady na těch kolech, tak mohly být ty nástavce,
třeba dávají k nějakým jiným modelům. Takže jo, to by bylo teda všechno. Já vám díky za shlédnutí a uvidíme se zase u další recenze. Takže čau, čau.